Vítajte u nového videa a toto je druhá časť stavania farmy. Tak, môžeme ísť domov. No ne domov, měl jsem zapomenutý z těch minulých dílů. No, že tady máme príklad, tady sú také improvizované farmy, akože. Tak napríklad toto môžeme aj pokosiť, no ne pokosiť, no zebrať. No to tak, že toto všetko zeberieme si saplingy, alebo sadzenice, no to je jedno. Ale proč nezbíráš panáku? No, takže tady to zabereme, tady jsou melónové. Tady je toho. Takže lopatu tam dáme. Takže zabereme například mrkvu, tam dáme na tu farmu. Tak, tu červenou repu. A můžeme ještě tady, no, ještě si dáme něco preč. Aby jsme tam měli místo, tak ještě například toto můžeme zebrat. Dobre. Tak ještě něco musíme poupratovat a ještě zemáky zebereme. A po východňársky bandurky. Tak aj sugarcane. Takže takto. Ale co, rychle to bylo, ale proč tady to musí plávat? No to je jedno, nevadí. Tak se aspoň trochu zapláveme. Takže z těchto farem konečně se můžeme zbavit. No, tady vidíme kopec. A potřebujeme mít, nevím, někde. Ještě sám nevím, kde půjdem. No. Ale těch vesničané se tady už tuším rozmnožili. No ano, já jsem jich rozmnožil tak trochu, lebo tady byly dva. Takže můžeme například na toho koně zabereme o táto něco. Irony. Nějaké. Lebo potřebujem kýble. Vykraftit. Tak. No takže ještě jednu lopatu. A kýble. No. Dobre, máme aj kýble a dej tenku, kde musím naháňať někde. No to je. Tak můžeme například to. Jak tady. To sa potom ešte povypravím o tých dálnicách, lebo takto už to nebaví fakt chodit. Takže tady máme krávy. Tady na kraj. Potom tam sú ovce. Tak môžeme je začať sadiť tady. A začneme sadzením. Takže najprv si to pooreme. Tak melanovými sadzenicama. No. Tak dobre. Ešte dáme asi dzine. Joj, to som teraz klikal vedľajšie tlačítko, no nevadí. No takže tady dáme dzine. Tak môžeme ich zasadiť. Poskáčeme to, aby mohlo to vyrastnúť, lebo asi to potom, keď tam bude príklad porané, že si myslím, že to nebude rostnúť. No nevím. Ale račik. No zas. Jak to je? Jak to je na nic? Však ale v realite, keď to pórem, tak to zostane ako normálne pórané, a ne, že mi to sa mi zasype hlinu. Toto tam je fujavica. A to je jedno. To sa to musel trochu rozčúliť, lebo Minecraft, keby byl trochu reálnejší, tak je lepší. A zase to musím rozdúpať dobre. Tak, tady zasadzíme. Joj, no Houston, we have a problem. Problém je, co jsem sem vlastně běhel. No tak tady asi zabijem dost času. Lebo tady není nikde východ. Tak budeme asi muset nakopat hlinu. Tak nakopeme hlinu nějak. Rychlo, lebo nás to zabije. No. Kde to je tady? No to bude problém toto.
tak zničíme tady ten blok. No, dobré, aspoň nějak jsem se dostal ven z toho. No, takže tady zasadzím, zabereme toho koně. A musíme jít, nevím kde. Jen sám nevím ještě, kde mám jet, no to je jedno. Já vyspat se vlastně, ale tady je taky divný západ slunka v té bažině. No nevadí, tak se vyspíme. A aspoň půjdeme od rána. Aspoň bude pěkné sluníčko svítit. Tak ještě na se potřebujeme. Dobré, tady to rychle zasedni. Tak už je ráno, spíme. No a jo, tady je těch mobů. No dobré, jdeme na tu farmu teda. Tak tady to vyskočíme. A potom v druhém díli, no vlastně, toto je druhý díl, no. Že v dalším díle, keď na toto video dáme 3 lajky, do 3 lajků, tak budeme robiť dálnice. Ale si dáme nad 3 lajky, príklad 4, 5 alebo víc, tak půjdeme do nedru, ťažiť netherite. A to se máte na co těšit, na ten netherite. Ale rozhodnete o tom vy, o lajkoch, koľko ich dáte. Tak, no to je tak medzi farmu. No tak na to jsme zasadzili zemáky, tady asi nevím co, obilé. No, obilé. No nakonec mrkvu, no. Však tak jsem len povídal, že ale táto farma moc nebude pěkná, lebo to je tak narychle asi robené. No, neponáhlám se, lebo nestíhám točiť ty videa fakt. Aby byly pro vás to náskorej ty videa, tak to bude muset točit rychlejší ty videa. No, takže takto, no a tady dáme obilé, aby měli čím krmit a rozmnožovat ovce, krávy. Tak tady dáme obilé ještě. A tak, a tady dáme červenou repu. No, tak. Já si myslím, že to může být asi taká farma na rychlo. Však lebo však. No tak, jestli se vám toto video ľúbilo, tak dajte mi odber a dovidenia.